Vítám vás u 33. dílu mýho Let's Play na hru God of War. Já jsem Chatfix a nás tady čeká Valkýra. Tak snad to nebude. Snad to nebude tak těžký. Lemire? Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more formidable opponent. Ale my už jsme jednu potkali, ty o tom mluvíš, jako kdyby jsme... No to je jedno. Oh shit, motherfucker. Dobrý, tohle vypadá lehčí, protože mám mnohem méně životů. Ahoj. Gádi. To vypadá docela cool. Ale já to... Já to snažím blokovat! Nice. Musím chytit to křídlo, aby to... Do prdele! Já se snažím něco udělat! OK, tak asi nic. Nechci nic říkat teda, nepřijde mi, že bych byl úplně all right. Jdi pro to, stihl jsem to, ale to nebude stačit, dělej. To jsem ani neblokoval, a stejně jsem to zblokoval. Oči, to si dělal teďkon, to má znamená tak, že je silnější, no vypadá to tak. Nejsem v pohodě! Vypadám se jako kurva v pohodě. Ne, ona mě zase trefila. Mám kamen? Mám kamen! Gimme! Fuck yeah! Málo životů, ale máme spartanskou mrtku! Se dohýlujeme pěkně. Vůbec nepotřebujeme životy. Ne, a mě už to skončilo. To je docela rychlý. Teda moc jsem toho nestíhl, takhle jsem to myslel. Krása. Jsme to potřebovali. Střílej, Altre! Už je skoro mrtvá ta svině. Aj such! Ach, cípni! A pojď ty kurvo! Moc pěkný. You have freed me from my corrupted form. You have my eternal gratitude. But my sisters remain trapped as I was. Ty chlap? Take my helm. Find them. Free them. The fate of the Valkyries rests on your shoulders. Přilbice, krása. Co sní teďkon? The fate of the Valkyries. Sounds pretty important. That's putting it mildly, lad.
What do you know of them? A fair question, and yet not one easily answered. I know more than most, but much of their history is veiled in secrecy. Experience with the Valkyries ends with my imprisonment. You are avoiding the question, Head. As I said, brother, it's complicated. I don't... Jsme to dostali. My ale nemáme přece žádnou helmu. Co jsme to dostali? Know why or how they become such wretched creatures, but perhaps if we can free more of them. You want us to find more of those things? The fate of the Valkyries, lad. A more worthy endeavor there is not. It will be dangerous. Well, that hasn't stopped you before, eh? That's the spirit. Okay, Asgardská cel. Tak třeba je to tady? Ne? Ještě jedině tady. Ani piču, ty vole, tak co jsme to dostali? Kurva. Zajímavý. Interestung. Tak já právě myslel, že... Tak ještě vlastně mě napadlo tohle, no. Jo, to by bylo docela dobrý. Velká šance, jo. To asi dáme. To nepotřebuju. Drobně zvýším. Fakt musím začít odrážet ty útoky ve velkém. Protože když tak na to koukám, tak ty vole... No, nicméně furt to neřeší to, že ne, vůbec netuším, co jsme to dostali za helmu. Tak na to asi serem teďko, no. Tak, nicméně tu jsme přišli. Tady nic není, ale... Jo, tam tady se nedá odejít, dobře. Co tohle? Nic. Co tamhle? Asi taky nic, takže můžeme zase zpátky. OK. Tady je to asi všechno, bych řekl, ne? No. Jsem chtěl do toho Helheimu, že jo, jít sbírat ty mlhy, ale ta Valkyra mi to zkazila, protože jsem od tý nechtěl odcházet. Takže asi takhle, možná, že to bude něco u toho. Možná, že s tím budeme moc udělat něco u trpaslíků, to je taky možný. A ještě se kouknu na cíle. Cíle. Matčin popil. Jasně, a tohle? Jasně. Bych taky měl udělat. Prokaž svou chrabost, vyhledej další valkýry. Můžu to nějak? Nemůžu. Dobře, tak to necháme asi takhle a budeme pokračovat za tím hlavním úkolu. Jednu víme, jedna je Muspelheimu, ale ta je furt podle mě moc těžká, furt jsem neudělal ten level navíc. Takže my musíme hledat asi. Neviděl bych to jinak. My našli jsme jenom jednu, jo, určitě jsme našli jenom jednu. A už můžeme cestovat všude! Joj! Fucking awesome, konečně ty vole. Konečně můžu cestovat úplně všude. Akorát bych potřeboval... Jako cestování je cool, ale teď bych potřeboval spíš... No to je jedno, tak pocestujem. Ale já bych spíš potřeboval vidět, kde jsou různý cíle. Kde jsou trhliny a takhle. S těma trhlinama bych to možná zvládnul.
Teda. Deteriorate the Unity Stone, didn't it? I wanted to fly again. Yes, that's a terrible pity. Mimirovi se to třeba nelíbilo. Tak, nevím, myslím, že nemáme plamen chaosu, aby jsme zlepšili díky, což si myslím, že ne. Sekru samozřejmě zatím taky nemůžeme a myslím si, že už ani nebudeme moc, teoreticky. Protože všechny dovednosti máme. Ale uvidíme. No tak, bránou. Ty vole, někdy ta brána se fakt nechce objevit ani za hovno. Tady jsme běželi. Jsme to celý oběhli a brána nikde. No hurá. Vlastně my máme jít do toho Jotunheimu, že? My máme jít do Jotunheimu, ale já jsem právě říkal, že nejdřív bych chtěl, jestli tady právě nejsou nikde tohle cestování. Víte co? Vstoupit do toho. Protože... Díl, jenže já tady nevidím žádný L2, R2? Bych jako potřeboval. Vůbec neukazuje. Tak hovnu. Nevím. Jdem dál, jdem do Jotunheimu, nebudu to zdržet, jdem ještě se tady s nimi pokecáme. Something else we can do for you? Nah, just glad you guys worked it out. Ah. Well, I could say the same to you. I guess I was getting a bit full of myself. Told him what he needed to hear, how it sounds to me. Just the same. Bych hrozně chtěl. You forgive me? Already have. Like you said, it all worked out. Vlastně bych potřeboval do toho Muspelheimu, jestli to dám nebo ne, ale nechce se mi to riskovat, když nemám tu šestku. Pokud nebude šestka, tak já do toho Muspelheimu nechci. Okej. Okay. Pokud otevřených světů? Konečně rád viděl Thora. Boy, ahead. Get ready. Oh, right. Got it. Let's hope this doesn't cause you to explode or anything. Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more. Nah, I'm sure you'll be fine. Huh. Ready. That's unpleasant. Now, boy. Krásná práce. We must be close. Well, what are we waiting for? Think it's far? We will see. Yeah, come on, please, before we continue. Listen, the last thing you two need up there is a decomposing heat ruin in the moment. Why don't I wait for you here? This is between you and the boy. True. But if someone were to fight... My lady sifts soft, perfect sloshers. You done did it. Sorry. We had to see this. Oh, no. No, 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 no. Fine, damn it. Fine. Watch the head till we return. I can do this. No, no, I can't. Oh. Okay. Ready. Come. Let's go. Na jediný vyšší vrcholek Jotunheimu.
Mám s tebou plány. Už 15 minut a nic jsme nestihli, nevadí. Jsem zvědavý, co se tady bude dít. Proto si vole, jak to, že tě tvůj syn předběhne? Přidej ty stará, ty starý veteráne. A, jsme tu, že by? Look, we're on the giant's fingers. I can see the highest peak ahead. Right over there. We did it. We did. What are you doing? I have nothing more to hide. Can we go now? We're so close. Boy. Má zizvený ty ruce hezky od toho řetězu. Ještě by ses měl namotat ty řetězy zpátky, Kratosy, jo. It's nothing. I just thought I'd hear voices by now. Hello? Anybody here? What is this place? They must have all come through here when they left Midgard. What was left of them. Why carve all these faces? What if this is all the giants that got out of Midgard alive? Not really many at all. Odin and Thor ruining everything for everybody. No, tam to je teda víc, chlapče, vole. Z toho moc nepřečet. Huh? Who's the guardian? On si to zapisuje? I should feel them, but I don't. This place is dead. What happened to them? Why'd Mom send us here? One question is answered, and two more take its place. Wait! Father! Something's happening! Your axe. It's Muller. Look. She's arguing with a bunch of giants. She knew giants? That's us.
The first time we met the world serpent. But how? And our fight with Baldur. But what just happened? Wait. They knew everything that was going to happen. The dragon in the mountain. The stone mason. All these drawings. This is our story. No. This is your story. But what does it all mean? That I was not the only parent with secrets. Krát, že ty si to všechno řek, ono tobě ne. She was a giant. Takže ty seš giant. I'm a giant. A Bůh? Why didn't she tell us? She sent us here knowing we would find this. But why not just tell us the truth? Your mother would have had good reasons. Baldur was never sent to find me. He was tracking her all along, not knowing she was only ashes. If she had a plan for us, I trust it. Whatever it is. Besides, she hasn't been wrong yet. Come on. We're so close to the end now. Yes. Yes, we are. Oh. Kratos mrtvej a nic jde do kluka? What the fuck? Look, it's Mother's. She was here. She saw every step we took before we took it. Like she was always with us. Watching over us. Leading us home. Let's finish it. Co je to za ruku? Oh. Magie. Ona byla strážkyně totiž a teď se probudí nebo něco určitě. There's nothing for us here. Come.
So, I get that mother was a giant. Which makes me part giant and part god. And part mortal. Right. I guess there's just one thing I don't understand. My name on the wall. The giants called me Loki? The Loki? Loki. When's the name your mother wanted for you when you were born? She must have called you that to her people. But why? A question for another day. Let us go home. Takže Loki. Pekné. Os 18 tisíc typ, ale. Guess it all makes sense now. Why she wanna end up here? Be with her kind? But did she know it was gonna be like this here? Is this what she wanted us to see? Did she want us to tell the people? Už je to už jako konec? I do not know. So what should we do? I trust you to decide that. Oh. So, why'd you want to name me Atreus? I know it can't be for a god. No. He was a soldier. A Spartan. A great warrior? All Spartans are great warriors. We trained from birth. Our lives were discipline, duty, battle, and death. Life was grim, and we greeted it grimly. But Atreus of Sparta was unlike the rest of us. He wore a smile even in the worst of times. He was happy. He inspired us to hope that though we were machines of war, yet there was humanity in us. Goodness. When the day came for him to lay down his life in battle, his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor. I carried him home on his shield and buried him with all the honors of Spartan custom. His memory was a comfort in dark times. Wow, you actually told a good story. Amir missed it. To nemůže být konec tohle, teď mi tady chybějí varky. To bylo slabý. What the fuck is this? Jako sorry, ale ten konec je pěkně slabý teda. To co do piče. Jako čekám nějaký jako, no jako tohle to není určitě poslední díl, protože ještě uvidíte určitě Valkýry a teda nějaký díl z Helheimu, protože tohle to jako ne. Wow, to jsem vůbec nečekal, že to končí. Vůbec. To je prostě úplně, what? Ani ty meče nemám na, ty meče nemám na full. Takových věcí jsem neudělal. Žádný pořádný bohové jsme, žádný pořádný bohy jsme tam nezabili. Jenom dva? V podstatě. Tři, vlastně ještě tam toho bráchu jsme taky zabili. Thor tam nebyl. Odin tam nebyl. Ten... No to ne. To není konec. Understand if you want to go home, but I bet there are still some corrupted Valkyries out there that could be set free. Some other help people. Maybe helping people is part of why Mom sent us out here, too. I mean, what would Atreus of Sparta do? And what would Loki do? Huh. That's a weird name. I'm glad we went with yours. Žádný, hlavně, nebyl tam žádný pořádný final fight. I believe I've reached my limit for dwarven charm. What happened, Mimir? They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather. Where do you want us to take you? How about the warm confines of anywhere bloody else?
To je dobře, že se mi odhalily všechny valkýry. Jotunheim, jasně. Midgard. Tady je... Je tu valkýra. V Alfheimu. No! Prostě jsem tohle nečekal a tohle není rozhodně poslední díl ode mě. Je to teda možná zakončení příběhu. Ale minimálně ty valkýry ještě uvidíte. Ale nejdřív půjdu do toho Helheimu, takže ten další díl bude z Helheimu, až něco nafarmím. Abychom se tam koukli pořádně něco a zkusili nafarmit. No a potom prostě budu hantit valkýry, to je úplně jednoduchý. A jelikož je to teda poslední díl z hlavní části, tak malý shrnutí, já už jsem to řekl, ale... Což o to. Soubojový systém, epický, jako vždycky. Jo, to prostě tam není co vytknout, je to úžasný, je to hratelný, je to živý, všechno. Co? For the coming of winter. Not just any winter, but a great winter to span three summers. And when it's done, Ragnarok. Ragnarok. From snow. Aye, snow. Lots more snow. And then the end of the bloody world. In that approximate order. Another prophecy. No, brother. Prophecy doesn't expect this for 100 more winters at least. You've changed something. Prophecy didn't count on you. No, nicméně teda souboj super, příběhově jakoby celkově taky docela dobrý, to co jste se tam jako neustále dozvídali a takhle, jo, všechno ujde. Ale do píče, vole, to co je, God of War 3 jste posekali všechny bohy, co snad existují v Řecku, vole, od Atény, vole, až po, myslím, že i Hephaistose, i toho... I ani ne tak důležitýho boha toho cestovatele, teď nevím jak se jmenuje, že jo, a prostě Gaju, všechny titány. Prostě what? Takže to mi nedává úplně takový jakoby smyslík, tohleto. Tohle je dobrý, tyjo, ohoho. To je docela dobrý, a mi se líbí tohleto, jako docela to je pěkný. OK, tohle to se dá pak koupit, to je fajn. Tady se dá něco vylepšovat a tak. No nicméně já jsem z toho úplně rozhozený, prostě, že to je konec tohleto. To je fakt slabý. Opravdu strašně slabý prostě. To jsem vůbec nečekal. A docela mě to zklamalo teda, jakože minimálně tam celou hru slyšíte o tom Thorovi a největší fight, co zažijete, je s Baldurem? No to snad ne, do prdele. Takže tak to je teda pro mě velký zklamání v této hře, to se omlouvám, jestli vám to nepřišlo nebo něco, tak mě to přijde teda hodně slabý, tenhle ten konec. A fakt jsem čekal o mrdy víc, jakože... Jsem čekal, že jsme tak v půlce hry. V půlce. I can translate this now. Niflheim, land of fog and fortune. Aye, and a bloody infinite number of traps. No. To co se bude dít s Freyou, není vyřešený. Freya není vyřešená, nasraná na nás, měla by se uklidnit. Odin. Dobře, Odin je nejvyšší bůh, tak se s ním třeba nepotkáme, dobře. Ale toho
Thora do prdele jsme měli potkat a zabít ho nebo něco. Já nevím, jestli bude další God of War. Asi jo, nebo v DLCčkách něco bude, ale... Wow. Wow, jsem zklamanej až v... Ty vole, a... tak už jsem dlouho nebyl. Jakože... Konec Kingdom Come byl velmi táhlej. A vy jste neudělali ani ten hlavní úkol. Zabít toho týpka, co vám zabili rodiče. A sebrat ten meč. Jo? Ale celkově ten příběh byl dobře uzavřený a příprava na další díl, nebo DLCčka, spíš další díl si myslím. Ale tohle je půlka hry? Nic no, tohle nemá cenu řešit. Já s tím nic moc nevyřeším už. Takhle, kolik má být těch Valkýr, když jsme tak u toho? Hledej další Valkýry, není to tady napsaný. Dobře, hlavní úkoly nemáme. OK. To prostě. Takže, všechny Valkýry jsou... Tady je Valkýra třeba. Asi můžu klidně cestovat. Takže jo, příští díl teda bude z Niflheimu, kde já se pokusím teda, kde budeme farmit. Já něco předfarmím a pak to budeme farmit, až budu mít nějaký brnění. Nějak se, aby jsme se to mohli trošku porozlínit, tak to tam vůbec vypadá. A pak další díly, až budeme mít tu nejlepší zbroj, což já budu farmy mimo, tak vám natočím ještě díly, kde, možná to bude jeden, možná spíš dva díly, kde hantím ty Valkýry. Nicméně teda tady já to ukončím, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší. Já vám za ní moc děkuju, pod videem uvidíte ještě můj Facebook, tak nezapomeňte liknout a my si vidíme příště u dalšího dílu. Mějte se, čau.